Moji milí, tak já se po 3,5 měsících balím, odjíždím zpátky do České republiky ze světa a to proto, abych stihla festival ve Společném poli, který bude 6.4. v Ostravě v Kulturním domě Poklad. Je to celodenní akce. Já tam budu mít přednášku Léčivá síla přítomnosti a budu mluvit třeba o tom, jaké to je strávit měsíc v poušti, což jsem absolvovala na Sahaře, byl to velký zážitek. Ale kromě mě tam samozřejmě bude spousta jiných přednášek, spousta úžasných hostů, bude se tam také tancovat, budou tam koncerty, budou tam meditace, budou se pouštět filmy, prostě je to celodenní nádherná akce. Nenechte si to ujít. Jděte na stránky agentury Tak jinak a pořiďte si lístek, protože to bude fakt zážitek. Já osobně se na vás všechny moc těším. Užijeme si to. Krásný den.